Ahoj holky a chlapci. Takže dneska máme videjko a je to, jak budu dělat gel lak. Předělávám starý gel lak. Tady vám ukazují. Tohleto je gel lak na rukách mojí mamky. Po 4 týdnech. 4 týdny a takhle to vypadalo. Takže ať mi nikdo nevykládá, že gel lak nevydrží. Gel lak je naprosto skvělá metoda. Ale jako asi se s ním musí umět pracovat, nebo prostě záleží na spoustě okolnostech. A všechny ty produkty, které jsem používala, byly od značky Nanny Nails. Takže i ti, co si na tu značku stěžují, nevím, já s nima opravdu nemám problém a cokoliv dám, tak jako funguje. Samozřejmě krivost někdy není úplně ideální, záleží na tom odstínku, ale co se týká materiálu, opravdu nemám problém a všechno mi drží. Takže za mě prostě pořád s nima prostě problém nemám. Tak, jinak já si narušuji tu vrchní vrstvu, vzala jsem si ten na to ten smírkový kotouček a jenom lehce prostě ten vršek jakoby přejedu, aby jsem odkryla ten lesk a bylo to pórovité. Beru si tamponky a namáčím do acetonu, zabalím do alobalu. Já, jako když to tak vezmu, tak nemám úplně teda acetonovou metodu ráda. Vím, že to vysušuje nechty, vím, že to vysušuje samozřejmě kůži. Není to nic ideálního. Používám aceton s glycerinem, snažím se aspoň takhle. Někdy prostě doplňuji, že to jakoby jenom lehce zbrousím a potom dávám novou vrstvu gel laku, ale prostě když chci, aby to bylo fakt pěkný a dobrý, tak prostě takhle by se to mělo dělat, že se to prostě tím acetonem nebo jakoby nějakým roztokem na sundávání gel laku, tak takhle by se to mělo jako sundávat. Prostě aceton je aceton, co si budeme povídat. To, ať si každý udělá názor na to svůj vlastní. No, nicméně takhle to zabalím a nechám to 10 minut. Sundám, vezmu pomerančové dřívko, neberu v tomto případě kovový pusher, abych opravdu ty nechty nějakým způsobem nepoškozovala a lehce to tím pomerančovým dřívkem takhle prostě seškrábnu. Těm nechtům nic není. Jako to potom uvidíte v dalších záběrech, že je to naprosto normální. Jo, takže sundám a pěkně tím pomerančovým dřívkem to takhle seškrábnu. Kdyby se vám stalo, že někde tam ještě něco seškrábnout nejde, dejte trošku víc acetonu a ještě jednou to zabalte a znova seškrábněte. Nebo to můžete potom trošičku spilovat pilníčkem. Ale jako lehce, že jo, protože gel lak, nechceme ty nechty poškozovat, je to taková lehčí metoda, takže to už záleží na vás. Takže buď to znova zopakujete, znova zabalíte, anebo lehce přejedete pilníčkem. No, dál teda si vezmu opravdu jemný pilník a udělám si tvar. Tady jsme to zase trošičku zkracovali, to jsou nechtíky mojí mamky. Mamka má opravdu jako komplikované nechty, kdo mě sledujete, tak víte, už jsem o tom mluvila, že je jako nemocná, takže má spoustu léku a tak jí fakt jako nic moc na těch nechtech ani by za normálních okolností nedrželo, ale vidíte, že i ten gel lak prostě měla 4 týdny a v takovém stavu, jako jste viděli na začátku, nic se neodchlipovalo, bylo to úplně naprosto v pohodě. Takže já tím pilničkem jsem si udělala tvar a lehce jsem jenom přejala ten nehet, aby prostě se zmatnil a to, co bylo odrostlé, abych jakoby zmatnila taky, abych to mohla dávat další materiál. Teď už dávám prep bez primeru, ani sem, prosím vás, nedávám primer a vidíte, že mi to drží, jo, záleží na té přípravě. Dál už aplikuji gel lak, je to gel lak od Nanny Nails, je to vlastně base i top v jednom, takže tohle je tedy první vrstva toho gel laku, dávám jenom jednu a dávám to vlastně na prep.
Střídám si prstíky, on je trošičku tekutější, pravda, ale krásně se aspoň dostane do toho nechtu a hezky tam drží, takže si to střídám po tom jednom nechtu. Nalakuju jeden, dám do lampy, nalakuju druhý, dám do lampy a takhle si ty ruce střídám. Je to rychlý, je to v pohodě, nemám s tím absolutně žádný problém. Takže tady vidíte, že opravdu je to rychlovka, lakuju jak normálním lakem. Co bych tomu ještě dodala? Tady vlastně v tom videu budu používat opravdu všechny produkty od Nanny Nails, protože jsem chtěla samozřejmě zachovat to, že když budu pracovat s jednou značkou, chci vidět, jak to bude držet a všechno, ale i ty nechty vlastně, které jsem teďka jakoby sundávala, tak byly taky všechny od Nanny Nails a všechno bylo v pořádku. Tak a teď už budeme nanášet barvu. Já do popisku asi dám produkty, které jsem použila, ať to tady nemusím složitě vyjmenovávat, budete to tam v tom infoboxu mít všechno jakože napsaný. Pastelová barvička, samozřejmě problém, že? Protože samozřejmě to ty mapky dělá v té první vrstvě, v té druhé už to samozřejmě bude trošku lepší. Já jsem změnila techniku na natáčení, takže ta odkryje každou nedokonalost, takže tam vidíte v tom videu opravdu každou mapku, každou chybičku. Takže vidíte, že ty pastelové barvy prostě takhle jsou. Co se týká gel laku a dělání vlastně na ty přírodní nechty v podstatě, trošičku je to někdy složitější, protože prostě kopírujeme tvar toho nechtu. Nemodelujeme tam nic gelem, že jo, akrylem nebo tak. Takže prostě jaký kdo má nechty, tak to potom bude vypadat. Takže ten výsledek třeba ač je prostě přirozený, tak nikdy není takovej ten jakoby 100% skvělej, protože každý má nějaký tvar nechtu a my kopírujeme ten tvar nechtu, tak jako když se lakuje lakem, že jo. Takže potom ty nechty takhle vypadají, protože tam není nic vymodelovaného, nic nedostavěného, prostě klasika, že jo. Tady už teda dělám tu druhou vrstvu, takže vidíte, že ta už je jako lepší. Ale říkám, pastelové barvy prostě občas ty mapky nechávají, takže tak to je, no. U té druhé vrstvy tam si to dělám po dvou nechtech, protože mám pocit, že potom už to tolik nestíká, je to takový jakože víc v pohodě. Takže si udělám jeden nehet, druhý nehet a pak teprve do lampy. Tam už mi to přijde takový jakože docela v pohodě. Tady ta barvička je hrozně pěkná a je to ta lepší řada od Nanny. Ty stojí, mám pocit, kolem 140 korun, ale jako pracuje se s nima dobře a mají dobrý štěteček. Což je jako docela výhoda, že jako když fakt děláte takhle na ty přírodní nechty, tak se s tím docela dobře pracuje. No, když dáme dvě vrstvy vlastně té barvičky, tak potom už dávám vlastně top. Nedávám žádný prostě lesk nebo bezvýpotkový lesk tím, že pracuji tady s tím gel lakem a jak jsem říkala, je to base i top, takže opět to, co jsem dělala jako první vrstvu, tak teďka dávám jako poslední vrstvu. Tak je to prostě udělaný, že nepotřebujete vlastně víc toho a koupíte si tohleto a máte to i jako základ, i jako ten vršek, jako lesk, který to vlastně kryje tu barvu. Což si myslím, že je jako ideální pro někoho, kdo si třeba sám i chce dělat gel lakový nechty doma, tak je to úplně vyhovující. Takže leskne se to docela pěkně, myslím si, že není problém a opravdu ten měsíc to na těch nechtech vydrželo, takže za mě prostě dobrý, no. No a když jsme dali vytvrdit, tak nezapomínáme setřít výpotek, protože samozřejmě tady ten gel lak ten výpotek dělá, takže klasický cleanserem setřeme výpotek. Já už jsem dala jenom olejíček, masírovala kůžičky, což je potřeba, protože jsme tam dávali ten aceton, takže určitě olejíček je vhodný v tomto případě. No a to je všechno. To je všechno, nechty jsou hotový. A mamka byla spokojená. No a třeba zase na měsíc má pokoj, i když je to jenom gel lak. Děkuji za zhlédnutí a příště u nějakého dalšího videa. Ahoj!